Tak, já pozvu našeho dalšího milého hosta. Decentralizace proti centralizaci. Domníváme se, že téma očkování k tomu tak patří, že bychom měli vědět daleko více informací, abychom se mohli rozhodovat. Nenechat si jenom diktovat, co nás systém chce, kam nás tlačí. Ale čím více informací, tím více máme možnost odkrývat tu oporu nevědomosti a potom se snáze rozhodovat, přijímat nějaké řešení. Takže, tak vás poprosím, krátkosti se představit, my jsme odkrývili. Ano, děkuji. Tak, moje jméno je Karolina Kovtun, možná uslyšíte podle přízvuku, že jsem se narodila v Americe, českým rodičům. Jsem předsedkyně Rozálio. A Rozálio znamená rodiče za svobodnou volbu a informaci o očkování. A naše stránky jsou www.rozalio.cz, na to vám píšu. Očkování musí se všichni podrobit. Ale od doby, kdy prostě byla nějaká
povinnost očkování, když se státy moderní legalizovaly či nechali dobrovolné to otázku očkování, nikdy nebyla toto opatření jako nutné zavést v té společnosti. Ale naše vláda v podstatě ne vypadá, ale prostě náš stát argumentuje tím, že všechny nemocné se očkuje, jenom drží zpátky, to očkování drží zpátky ty nemoce a kdybychom pustili a klesla by očkovanost, všechno by bylo zpátky. Což je holý nesmysl takhle to říct o každý nemoci, proti který se očkuje. Protože třeba takový tetanus není nemoc, kterou se předáváme mezi sebou, že když já vám to sýknu na vás, vy to chytíte. Samozřejmě to velmi závažná nemoc, když to člověk chytne, je velmi těžko léčitelná, tím to nechci snižovat, že by to bylo prostě jako nějaká nemoc, která nevzbuzuje v nás respekt, ale není to tak, že prostě může stát argumentovat, že zachraňujeme tu celé té společnosti tím, že jsme všichni pro očkování proti tím tetanem. Další věci samozřejmě očkování proti hepatitidě B u nově narozených dětí, protože hepatitida B je virus, který se přenáší velmi podobně jako AIDS, to je krví, pohlavním stykem, tělesnými sekrety, když se vyměňují z člověka na člověka. A pokud to miminko není narozené masce, která je hepatitida B pozitivní, tak není vůbec důvod to miminko třetí měsíce života očkovat proti hepatitidě. A je to, toto očkování je navíc očkování, které se přidalo do plošného povinného očkovacího kalendáře docela pozdě, někdy v 90. letech tuším. A než se samozřejmě přijme nějaké očkování za plošně doporučené a povinné, tak to není tak, že hlavní hygienik nebo prostě nějaký předseda vakcinové společnosti to hned napíše někde a hned se to odsouhlasí, ale musí být nějaká studie, musí být nějaká vakcína, musí to otestovat, trvá to nějaký čas. A vláda vyhledala názor expertů, hematologů, jestli opravdu to očkování je účinné, jako jestli prostě by se to mělo přidat plošně pro naše malé děti. A vedoucí českých hematologů v podstatě vydal stanovisko, že toto očkování by mělo být pouze pro, když už také plošné, tak by věkové kategorie 12 a výš před pubertou a před dobou, kdy dítě už trošku vyroste, rodič nemá tolik kontrol na to chování a může to dítě být v určitý rizikový kategorii, protože bude užívat drogy, které se píchají něčeho stříkačkou nebo se chovat sexuálně rizikově. Ale pro malý miminka to není vůbec jako nutné, takže bys a to docela jasně vydal negativní stanovisko tomu očkování pro malé děti, ale nicméně se to předalo i bez jeho jako nesouhlasu. Takže vidět, že bylo švédské kandidáty se velmi jednoduše přidávají vakcíny podle dostupnosti, podle nátlaku farmaceutických společností, podle prostě světového takovou filozofii, že očkování je prostě 100% prospěšné, efektivní a není důvod se proti němu obávat, protože jestli nějaká reakce, tak je to jedna z milion a tudíž to dobro přesahuje to zlo z toho očkování. Takže hlavní hematolog se postavil proti Vítovi, ano? Prosím? Hlavní hematolog se postavil proti Vítovi. Ano, proti tomu, to je konkrétně ta očkování proti hepatitidě typu B pro děti, které jsou v prvním roce života. A my právě jsme se založili tak spíš, nebo určitě proto, že prostě absolutně nesouhlasíme, aby stát někoho nutil do nějakého preventivního zákroku, když to umluva a jasně nám dává za právo, ukládá naše práva, se nepodrobí. Ale my jsme sdružení laické, většina z nás jsou rodiče a není nikdo z nás, kdo vlastně má, kdo může vystupovat jako doktor a víc nějaký polemiky s jinými doktory. Můžeme jenom pouze vystupovat, že hájíme naše práva jako rodiče. A když jsme se založili, tak jsme měli takový krásnou vizi, že budeme takovýhle besedy, jako pořádám dneska tady, že by jsme pozvali nějakého experta, který by vám řekl, podívejte se, očkování, imunita, a ono
No takhle s touhletou nemocí to složité, protože tohleto jako třeba není tak nutné a jsem za to, aby se zrušila nepovinnost a lidi by se ptali, oni by odpovídali. Ale protože je tady ta povinnost a pro toho lékaře je to vlastně velmi nebezpečné v naší společnosti vystupovat, protože nejenom, že to očkování tady povinné, ale když člověk se nějakým očkování nepodrobí. Byť, úplně tak ne, byť i jednomu očkování, tak by měl být nahlášený na výběskou stanici, která může uložit pokutu. A nejvyšší pokuta, která může uložit, je vlastně 22 tisíc. Ovšem člověk se může proti té pokutě odvolat, a o tom budu ještě dál mluvit. A má dost velkou šanci, že ta pokuta se zruší, ale dále to dítě nemůže být přijato do státní školky. Pak samozřejmě musí do školy, protože ta je povinná, nebo ta docházka je povinná. I když jako je, samozřejmě je možnost i domácí školy, nebo nějaký dátor. Ale pokud je v státní škole, tak nemůže na školu v přírodě, nemůže na ležáky, nebylo by být přijato do různých kempů, scoutů a tak dále. Takže je to jasná, pro nás ta absolutně jasná diskriminace a nemá to žádnou obdobu kdekoliv jinde na světě. My jsme už členové Evropské unie a ty původní západní země Evropské unie nemají totožný práva, co se týče očkování, ale většina z nich tam očkování je zcela dobrovolné. Nikdo to neřeší. Samozřejmě to velmi doporučuju, jsou kampaně, protože můžou za to třeba dostat prémie, když mají hodně očkovaných klientů. Nicméně toho jedince nikdo jako nenutí, nejsou tam žádné posty, když člověk to neudělá a není tam žádná hygienická stanice, která něco se někam zapisuje. V Německu absolutně bezproblémově lze odmítnout to očkování v Velké Británii, v skandinávských zemích to očkování nikdy nebylo povinné. Pouze ve Francii a v Itálii je povinné jenom tři typy očkování. Takže tam člověk eventuálně řekne, dobře, tak aspoň dám jenom tady tu nějakou malou vakcínu, anebo se domluví s tím nějakým státním orgánem, kde se to hlásí na nějakou individuální plán a většinou ty výjimky jsou tam povolené. Nikdy jsme neslyšeli od našich kolegů, že prostě mají nějaké problémy, že by takto jako u nás na lidi strašně tlačili a pod hrozbou pokuty a pod hrozbou, že dítě nebude přijato ve školce, že by takhle se chovali svým občanům. A které ty tři případy jsou tam pokuty? V Itálii tuším, že to je obrna, tetanus, záškrt, něco takového a Francie podobné. A je taká možnost, že když jsem očkovaný, tak nemusím platit daně? Tady nebo jen někdy? Ne. Není. Myslím, že daně očkovaný to zase jsou úplně... Já to tak dítě nepřijmu do školky, ale tak mě nepřijmu s platení daní. To je dobrý argument, nicméně si myslím, že když to lidi jsou, to nějaký spíš naopak. No, daně budou ještě vyšší. No, takže... No a ta povinnost tady, a když se vracím k té pokutě, tak pro toho doktora je taky pokuta za to, že vykryl neočkovanýho klienta a vysoká, může to vyloučit z lékařské komory, může to být konec jeho kariéry. A známe tak jako, že jsou doktory, kteří jsou velmi tolerantní a třeba jeho dávají razítka, když to dítě není očkované, nebo prostě různě kryjou a když to prasklo, tak to je strašné ne pro ty rodiče, ale pro toho doktora. Takže i ty doktoři, kteří se snaží třeba ne úplně přímou cestou vyhovět těm rodičům, kteří prostě si nepřejou očkovat podle toho kalendáře a podle jako vlastního úsudku, tak jsou stanovený ještě v hůřší pozici. A když máme mít normální komunikativní přístup mezi klientem a lékařem, tak nemůže být nic povinné, protože pak není možno žádný dialog, prostě nic je povinné, tak proč se vůbec o tom máme bavit? Ale měli bychom se bavit, proč i ta rovina svítá to, že když se podíváme na ty různé očkování, tak tady máme třeba, že my se spíš bavíme o tom, co je ty povinné očkování. A nyní je to proti 10 nemocemi. Ten vývoj samozřejmě je přidávat velmi snadné a ubývat méně snadné, když se díváme na
naše očkování, když my jsme byli děti, když naše